Kdyby se mi ten útěk povedl, tak by to bylo fakt dobrý. Jo, to bylo, jenomže ty jsi tak tupý a neviděl jsi, že za dveřma stojí Míša. Nebudu si k tomu vrátit hlavu, víš co? Jako, nehádejte se. Taky bych řekl. To by mě zajímalo, proč si nás zase... Víš, jo, proč si prcháš? Já nevím, no to je nevím. A proč si nás všechny zavolal? To mě taky. Zase nějaká blbost. Možná se ptáte, proč jsme vás takhle jako zvolali. Přijít. No to je jedno. Jdu pryč. No, protože sice jsme jenom koně koupili, ale protože chceme udržovat nějakou kapacitu koní, tak budeme muset jednou prodat. Cože? No, není to žádný kůň, který byl prostě nějaký výherce, nějaký mistrovství nebo něco takového, ale teď dávajte pozor. Já znám jenom tím, že má dvojče. Je někdo určitě už ví, kdo o jakého koně se jedná. Jo, já vím. Je to Bert anebo Black? Je to Bert. Protože Black je na western a ten už jako něco dělá. Rozdíl od něho. Od Berta. Takže jo. A vlastně to je taková výměna koní, protože ano, Bert půjde na tam, kde, odkud jsme koupili toho parkourového koně. Takže si myslím, že se bude mít dobře. A jenom jsem vám to takhle chtěla říct, protože to za pár dní ho odvezeme. To je celkem smutný. No, takže to jsem vám chtěla prostě říct jako... O pár dní později. A můžu ještě přivést jeho bratra, aby se s ním rozloučil. Dobře, ale rychle. Tak jo. Ahoj, Barta. Ahoj, Blacku. Ty někam jedeš nebo co? Ne, oni mě prodali. Co? No ano. Aha, tak to hodně štěstí. Jo, děkuji moc. No a jako... To se už se nikdy neuvidíme. Dobře. Je mi to líto. Jo, mě taky. No tak, pojď Blacku, už jdeme, už tě odpěl do stáje. A jo, prosím tě, pojď, jdeme. No tak asi dobrý, tak můžete jet. No tady hodně dlouho, jenom 5 let. To už je nějaká doba. Jo, to jo. No nic, jdeme. O týden později. No a co jsi chtěl vědět? Dlouho jsem už neviděla tady Berta. Ty to nevíš? Sorry. Musíme se najít nějaké jiné místo. Jo, tak jdeme. Jo.
Co? No tak vidím, že koňské drby se... Pse, co? Koňské drby neexistují. To asi ne, protože já jako nevím. No... A je to takhle. Oni ho prodali. Cože? No, oni ho prodali. Aha. Už asi před týdnem. Jak to, že se všechno dovídám poslední? Já jsem to taky nevěděla. Tak děkuji za radu. Radu? Ona je vždycky divná. No, to je jedno. Ou. Tak asi jo. Pojedeš někdy na nějaké závody? Jo, mám pocit, že za měsíc. Za měsíc. Jo, na parkourové. Moje paníčka říká, že jsem z prvé skoka. Aha. Tam toho koně se nepřekonáš. On je takový šestraňák, ale už nemůžu nic dělat. A pro? Jo, aha. Dobře. Mm-hmm.